Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala nesmírně zajímavého muže, vizionáře, Štěpána Ouředníka. Ahoj, buď u nás vítán. Ahoj, děkuji. Sama moc dobře vím, že ty nejsi sám, který konstruuje tak zajímavé věci, jste tým. Takže prosím tě, představ nám váš tým a představ nám vaše zázračné věci. Ano, děkuji jednak za pozvání. Moc ráda se stalo. Také bych rád možná za nás, za všechny, co tu kdy byli, poděkoval tobě za to, co pro nás, pro všechny a pro všechny diváky dělá, že to podle mě naprostý unikát. A možná, že nejen v České republice. Takže za to děkuju. A za váš přístup, vašeho celého týmu. Moc děkuji. A od vašeho týmu se dostanu k týmu mojemu. Naše technologie vznikla, rád bych řekl náhodou, ale v náhody nevěřím ani já, ani ty. A vznikla tím způsobem, že se potkala řada lidí, kteří jednak něco uměli, ale co je podstatný, také v něco věřili. A tato společná víra, když to řeknu tímto způsobem, dala vzniknout hned několika druhům disků Alkyvan, protože když to řeknu tímto způsobem, když se šláplo na plyn, a tak se zjistilo, že můžeme vyrábět více druhů disků s různým zaměřením. Proto je v současné době na trhu 7 druhů disků s různým zaměřením. Když už jsem se do toho pustil, tak bych je rád divákům trošku přiblížil jeden po druhém, jestli mohu. Určitě. Ještě malá vsuvka. Alkyvan má co společného s Alcyonem? Ne. Vůbec? Nemá. Mm-hmm. Je pravda, že hlavní hvězda Plejád, souhvězdí Plejád, se jmenuje Alcyone. No právě. A tento název je tomu velmi podobný. Ovšem s tím rozdílem, že když si zadáte do internetu tento název, tak tam nic jiného nevyjede. To znamená, že to je naprostý unikát i v tomto směru. A jeden léčitel mi řekl, mimochodem byl u vás, ale nebudu ho jmenovat, že když se řekne Alkyvan, tak z toho cítí zemský náboj. Což si myslím, že je docela příhodný, ale dodal bych rád k tomu, že tato technologie, a je to teda můj osobní názor, je právě spojení jak zemského náboje, tak i toho náboje, nebojím se užít slova, nebeského. A v tom si myslím, že ty produkty jsou unikátní, doufám si říci, a ve své podstatě zpětná vazba klientů, a není jich málo, kteří dodávají nám stejnou zpětnou vazbu, to jest, že ta energie, kterou z toho cítí, je výjimečná, že nikdy takovou energii z ničeho na světě necítili. Já to trošku objasním, tento fakt. Je to právě z toho důvodu, že se podařilo navázat nebo sjednotit tu duchovní vysokovibrační energii do hmoty. A navíc do hmoty, která sama o sobě generuje již zmiňovaný zemský náboj. A z toho důvodu já se domnívám, že tam je dvojí zdroj, tak to vidím já. Já jsem si tím jistý. Ty bys to měl právě i vědět. Kdo jiný? A z toho důvodu si troufám říct, že jsou i ty schopnosti disků, řekněme, ojedinělé. První, co je, tak napadne diváka, co je uvnitř? Tak, uvnitř je hmota. Vědec by to popsal jako polymerová hmota, která, což jsem zmiňoval v minulém pořadu, je
i, když to řeknu, ověřená přírodní vědou, včetně jejich vlastností samozřejmě, a mezi nejdůležitější nebo nejzajímavější její vlastnost je, že generuje magnetické pole o určité intenzitě. Ale pojďme si říct ještě jednu věc. Ono, když je magnetické pole příliš slabé, tak je to špatně. Ale když je příliš silné, tak je to taky špatně. Ale intenzita těchto disků je přesně mezi. A je v té normě. Je ve stejné intenzitě, jako generuje planeta Země. Když to řeknu, zhruba po 80% zemského povrchu. A z toho důvodu jednak je prokázaný, že nejsou škodlivé ty disky a ani být nemohou. Protože kdyby někdo tvrdil, že ty disky jakýmkoliv způsobem škodí, tak by musel k tomu dodat, že stejně tak škodí magnetický pole planety Země. A my přitom víme, že magnetický pole planety Země je takový, řekl bych, neviditelný štít, který chrání naši planetu, náš domov před například kosmickým zářením anebo slunečním větrem. Protože Slunce vysílá na naši planetu různě ionizující částice a je potřeba je svým způsobem ani ne tak změnit, jako spíš odklonit. Takže v tomto směru tato hmota, která je uvnitř disku, funguje na velmi podobném, dá se říct, totožném principu. Avšak s tím rozdílem, že se k nám dostávají takové zpětné vazby, že je, dá se říct, inteligentní. Protože skutečně ta hmota negeneruje to magnetické pole stejně silné po celou dobu. Ale když je někdo více unaven, dodá mu ty energie více. Když je naopak ten člověk energeticky nabitý, tak je vlastně i přirozené, že tu energii z toho tak necítí. Protože ty disky doplňují lidem v biopoli tu chybějící životní energii. Znamená to, že mají svoji inteligenci? No, když jsou tam i nebeské energie, tak by měly mít svoji inteligenci. Je to možná pro někoho nevysvětlitelné, ale v tomto směru bych já toto potvrdil. Z pohledu duchovního ano. Z pohledu vědeckého těžko říct, ale co je věda? Protože věda je, pokud se nepletu, i zkoumání a pozorování různých předmětů. Věda není, že to v tuto chvíli generuje 50 mikrotesla a pak, že to tak není za 3 minuty, tak se to nepočítá. Věda je i svým způsobem pozorování předmětů, energií, přírody jako takové. To rozhodně, ale ne každý má ty schopnosti vnímat ještě něco navíc, co alkyvany přinášejí. Kdo pracuje s energiemi, tak to cítí, ví. Teď sám máš recenze od různých léčitelů a jasnoviců, takže ty víš nejlépe, ale těžko se to takhle jako otevřeně říká, viď? Mohu zmínit, že mnoho z řad našich klientů vidí disky na fotce nebo vidělo v televizi u vás v prvním pořadu a už ví, který disk je přitahuje. Mm-hmm. Ono je to jedno s druhým. A v tom je možná i ta inteligence nebo možná komunikace mezi bytostma, mezi energiema přinejmenším, protože ty lidi přesně ví, který disk je přitahuje v danou chvíli, že to jejich tělo potřebuje. A teď se dostanu teda oklikou k tomu, co každý z těch disků umí. Protože právě tímto způsobem se přišlo na to, že, a začnu, řekl bych, tím nejvíc pozoruhodným, možná vtipným způsobem, že žlutý disk, který je původně cílen do automobilů k ochraně před elektromagnetickým znečištěním. Čili elektroautomobilů?
hlavně, mimo jiné? Také, pochopitelně, i do, řekl bych, mnohem větších dopravních prostředků už máme vyzkoušeno, že i v tramvaji to funguje velmi dobře. A tramvaj je mnohem teda větší, i co se týká více zatížená, co se týká elektromobility. Takže funguje to na výbornou. Když to řeknu, máme i zpětné vazby od léčitelů, že poté, co odešli lidi od léčitelů z nějaké, nechci říkat z nějakého léčení, ale asi tímto způsobem to pojďme nazvat, tak samozřejmě došlo k přenosu energie na ty nemocné, takže léčitel se cítil jako samozřejmě oslabeně a tento disk mu v tu chvíli začal energii dodávat. Ten žlutý. Ten žlutý. Konkrétně tento žlutý. A postupem času, jak přibývalo klientů, se přišlo na to, že je velmi příhodný na snížení bolesti při nějakých zánětech v těle. Vlastně ten člověk veme ten disk, přiloží ho na to místo, kde ho bolí a ta bolest se mírní, dokonce mizí po určitém času. Takže asi neříkám, že veškerá nemoc, veškerý zánět, protože to bychom museli teď rozebírat stravu, kde ty záněty vznikají, nejíst pšenici a tak dále, pečivo, takže do toho se nebudeme pouštět, ale do těch příčin. Ale toto je prostě ten žlutý disk. Kdo by to byl řekl, že když patří do automobilu, tak bude příhodný k léčbě zánětu. Že opravuje tělo. Přesně tak. Takže tohle všechno ukazuje čas. Stejně tak je docela zajímavé, že hned jeho kolega oranžový disk, který se jmenuje Pool, protože patří do bazénu, protože opravdu skvěle energetizuje větší množství vody. Tak když přijdou lidi, když se s nima setkáme nějakým způsobem a vidí všechny disky najednou, leckdy se stane, že toho člověka přitahuje ten oranžový disk, vibruje mu, jako konsoliduje s jeho vibracema, a sám se tomu diví, že je do bazénu, no ale tak já bych to nyní, jestli mohu, objasnil pro všechny naše klienty, možná i pro budoucí, aby věděli, proč tomu tak je. No, s prominutím ze 70% je naše tělo z vody. Jak u koho, pochopitelně. Záleží na věku, záleží na váze. Ale a díky tomu, že ten disk má takový vliv na tu vodu, tak má vliv i na lidské tělo. To znamená, že člověk se začne opravdu cítit komfortněji, jakoby zahřátě. Což je vlastně, když se člověk napojuje na duchovní svět, tak cítí teplo. Teplo je ta, když to řeknu, síla, kterou popisují i ty svatí, kterým se podařilo dosáhnout té nejvyšší moudrosti, tak teplo nebo žár, to jsou ty slova, která oni používají při spojením s duchovním světem, při osvícení a tak dále. Takže proto těm hodně klientům vibruje ten oranžový disk, přestože doma žádný bazén nemají. Dá se to třeba dát i k vodnímu potrubí nebo ke studni, k čerpadlu? Ano, dá se to, ale k tomu, asi ne náhodou, se přesně hodí spíš tento modrý disk. Protože ten nám přišel nejvíce příhodný jednak do studniční vody, protože má vlastnosti, jak se ukázalo, detoxikační. Máme řadu klientů, kteří když se koupali v tomto disku, tak ta voda prakticky zčernala. Při první koupeli. Po druhé už byla méně černá, takže vodou to nebylo. A po třetí už byla čirá. A taky se dá využívat na zavlažování rostlin, zahrady a tak dále. Je teda ta voda po něm moc chutná. Já si ho dávám do... Není to moc, nepřeháním to. Do džbánu s vodou a moc je teda na té vodě pochutnám. Tak děkuju za krásnou zpětnou vazbu. Ať si každý s tím diskem naloží, jak uzná za vhodný. Měkká a taková lahodná.
Je pravda, že každý z těch disků, a to bych rád zdůraznil, má opravdu v sobě jiný druh hmoty. Sice ta hmota ve většině případů vychází ze stejných materiálů, ale skutečně v každém disku rozlišná hmota s jinými účinky. Takové ty základní účinky, jako samozřejmě energetické vlastnosti, magnetické pole, ano, ale vlastně, když přejdu k růžovému disku, který byl speciálně vyvinut, aby biomagnetizoval lidskou pokožku a tím vlastně způsoboval i anti-aging efekt, dá se říct, tak... Takže s ním budu spát, přiložím si ho na obličej na noc. Ano, já to teda neskoušel, ale můžeš to vyzkoušet. No, zjistilo se jinými slovy, že skvěle taky čistí prostředí. Přestože je určen do vodního prostředí, tak má vliv při harmonizaci prostoru. Čili to byl takový hydratační alkyvan. Ano, a dá se říct, že je taky vysoce účinný při čištění prostoru od různých negativních energií. Takže vlastně v tomto směru úplně ideální kombinace disků je růžový disk s diskem zeleným, který vlastně po tom vyčištění toho prostoru tím diskem růžovým, tak ten zelený, ten, který se jmenuje Defender, jako chránit od slova, že chrání z angličtiny, tak ten prostor zaplní energií, příjemným vzduchem a lidi opravdu jsou chráněni. To znamená třeba i před smogem z počítačů a tak? Ano. Určitě, Určitě dokonce máme dva druhy zelených disků. Existují lidi, kteří jsou skutečně velmi senzitivní vůči elektromagnetickému znečištění. A přišlo se na to, že když se ten disk položí překvapivě ne k tomu člověku, ale například přímo vedle Wi-Fi routeru, tak potom u lidí nastává někdy i po několika letech klidný spánek. A nejenom u lidí, ale i u zvířat, pochopitelně. Prostě nějakým způsobem ta energie z těch disků transformuje, když to řeknu, digitální přenos i negativních informací, které z toho Wi-Fi routeru lítají směrem k počítačům. Protože digitálním přenosem se přenášejí informace, to je asi jasné, a nejen pozitivní, ale i negativní. Takže tímto způsobem vzniká takzvané digitální znečištění. Čili ještě jednou, který je nejvhodnější na veškeré elektromagnetické znečištění? Ten zelený? Zelený, který se jmenuje Defender Intensive. Já se omlouvám, jeho nemůžu ukázat na kameru, protože máme zelené klíčovací pozadí. Takže on by splynul s pozadím. Takže... Ano, ale na našich webových stránkách je k dohledání pochopitelně kde jinde. A existují dva druhy zelených disků. Klasický Defender, který je spíše na tu pohodu, na ten komfort, na to dobíjení osobních baterií. A potom je specializovaný Defender Intensive, jako od slova intenzivní, který je zaměřen na tu transformaci toho digitálního znečištění. Pojďme to nazývat digitální znečištění, protože podle mě je to mnohem příhodnější. Skutečně ten digitální přenos obsahuje informace a tady na tyto informace ta energie nějakým způsobem funguje. Ta energie se potom samozřejmě přenáší mezi přístroji, mezi počítači, notebooky i telefony, přes Bluetooth, přes Wi-Fi, až k tomu člověku. Takže víceméně, jestli se podívá na monitor, na notebook nebo na mobil, tak ta energie je stejná, nebo řekněme nabitá stejnýma informacema. Takže je potřeba hlídat i tyhle ty záležitosti. Já jsem toto téma otevřel s určitým záměrem divákům, protože se to týká hodně zvířat, které nemohou spát, jsou nevrlé, můžou být i agresivní. Jenom díky tomu,
že prostě někdo nevypnul Wi-Fi. No. Že plno lidí muselo dosud, já jsem se tím prošel taky, na noc jsem vypínal Wi-Fi, abych mohl spát, vůbec abych mohl usnout. A víceméně tím jsem nastoloval klidnější spánek. Teďkon jsem dal vedle Wi-Fi routeru disk a od té doby spím opravdu mnohem klidněji. A je úplně jedno, to bych rád dodal, jestli je někdo duchovní mistr nebo není. Tím hůř, když je duchovně očištěn energeticky, tak o to víc a intenzivněji veškerou negativní energii vnímá ten člověk. Takže tím spíš je to prostě pro všechny. Který tak nejlépe z nich funguje proti virům a bakteriím? No, tady na to téma mám osobitý názor, dá se říct. Podle mého způsobu... Nebo posilování imunity? Tak na posilování imunity vřele doporučuji disky určené do vodního prostředí, což je modrý, oranžový a růžový. Řeknu proč. Voda jako taková je vynikajícím akumulátorem energie. A když se ten disk vloží do vany, nebo do bazénu, nebo do vířivé vany, možností je celá řada, i do jezera, taky máme takového klienta, má vlastní jezírko, ve kterém se koupe, i když samozřejmě já teda doporučuji slanou vodu, protože slaná voda, sůl, je vodivější, to znamená, je to účinnější. Máme to i otestované. Skutečně ideální bazén se slanou vodou, tam dát oranžový disk a mohu říct, že nechci říkat, že se dějou zázraky, ale hodně lidí, který měl problémy s takzvaným houserem, bolesti zad, což je mimochodem čakra močového měchýře, tak problémy zmizely velmi rychle. Po několika letých útrapách. Protože právě z toho důvodu, když se člověk ponoří celý do té energeticky nabité vody, tak ta negativní energie nemá kam se schovat. Je vlastně vytlačena pryč, musí opustit biopole. Když člověk není celý pod vodou, tak ta energie v těch meridiánech uniká. Technicky vzato různým frekvenčním, dá se říct, přístrojům, který mají statickou frekvenci, protože ty energie jsou inteligentní. I ty viry a bakterie jsou inteligentní, jsou živí. Je potřeba to takhle prostě říct těm lidem, zmínit to, nedá se nic dělat. Z toho důvodu prostě ty terapeutové hledají různé frekvence, lidi musí chodit o to víc častěji. Přece kdyby se tou správnou frekvencí ten virus nebo bakterie trefila, tak přece se to vyřeší během té chvíle, ta nemoc. Protože pakliže zmizí příčina, tak v tu chvíli zmizí následek. To je to, co bych té klidně můžem toto téma rozvíst. Když se skutečně trefí správná frekvence dané příčiny, tak garantuji, že ta nemoc, nebo tak, jak my to nazýváme nemocí, ale je to víceméně následek něčeho, tak to zmizí. Je to úplně stejně, jako kdyby tady teď vedle mě někdo stál a tlačil do mě vidličkou a ten člověk, když odejde, tak prostě ta vidlička na mě přestane tlačit. Okamžitě. No, to je pravda. Čili když se najde správná frekvence příčiny, tak samozřejmě pak se nedějou následky. Jak by to teda vypadalo technicky? Objasním tento fakt. Plno lidí přijde k léčiteli s nějakou nemocí, bolí ho ruka. Léčitel na ně zapůsobí energeticky, možná ruka přestane klienta bolet hned, někdy na potřetí, na počtvrtý. Přijde domů, řekne si, tak se mi ulevilo a za týden začne bolet noha. A přijde k léčiteli, že ho bolí noha. No, ale možná by stálo za zvážení rozebrat myšlenku, jestli to není náhodou ta samá energie.
Ten samý blok. Akorát někde jinde. Ano, někdo to nazve bolestí v ruce, někdo to nazve bolestí v noze, ale ta příčina nebo ta energie je stejná, akorát, že prostě se přesouvá, to je možná ten nejlepší slovíčko, jak jim to vyjádřit, přesouvá se v té energetické dráze z jednoho bodu do druhého. Může být uvíznutá, může z člověka vystoupit a může se vrátit. A těch faktorů je celá řada, odvíjí se to od stravy člověka až po způsob jednání a troufám si říct, až po způsob myšlení člověka. Protože jakou si vybere myšlenku, takovou pak bude zažívat realitu. Co si vybere ve 2D, bude se mu promítat do 3D. Takže už při prvním počátku výběru myšlenky je potřeba prostě myšlenky kontrolovat a zvolit si teda, jakým směrem tu realitu budu zažívat. A stejným způsobem, duchovní mistři to jistě vědí, se tyto bolesti dají, nebojím se užít výrazu, eliminovat. Mm-hmm. Protože člověk pozná tu energii, nacítí a pak ji prostě zasáhne svojí myšlenkou, ale svoje myšlenka je energie a to je vědecky prokázané, že myšlenka má energii a jde jí změřit zhruba až někdy na 250 metrů. Takže už myšlenka je energie. A proto ty buddhističtí mniši toto vědí. Vědí, že existuje takzvaná myšlenková karma a sedí v klášteře 23 hodin denně a nemyslí vůbec na nic, aby si nevytvářeli myšlenkovou karmu. Takže takhle. Který z nich je pro to nejvhodnější? Ano, takže nejvhodnější je bílý. Já se přiznám, já ho mám nejraději, mě je úplně nejbližší. Nejvhodnější je bílý a to z toho důvodu, že je nejkomplexnější. Někteří skeptičtí nebo více skeptičtí klienti, kteří nebyli z toho cítit energii z první pětice disků, tak u bílého již nepochybují. Cítí to okamžitě a vždycky vidím úsměv na jejich tváři, něco na způsob, tak to je to, co jsme chtěli zažít, nebo to je to, co jsme očekávali. Ten disk je komplexní, dá se použít do vody, i k harmonizaci prostoru, i do auta, prostě všude. Je ta energie velmi příjemná. Je vysokovibrační. Rád bych ještě zmínil, že čím je energie na vyšší vibraci, tím méně je cítit, tím méně je vnímáme. Mnoho klientů se domnívá, že čím je energie silnější, tím je jednodušší cítit. Tím je účinnější. Je to přesně naopak. Čím je ta energie na vyšší duchovní úrovni, tím je jemnější a účinnější. I to je pravda. Který by byl z nich tak nejvhodnější pro určité typy a formy emocí? Smutek, zármutek, deprese, tíha? Tak to je velmi zajímavá otázka. Děkuju za ní. Tyto disky fungují, ta hmota, to magnetické pole, ta energie, fungují na více rovinách osobnosti. Osobnost má takzvanou rozumovou složku, která samozřejmě má na starosti informace a potom má takzvanou emoční, pocitovou složku. Ta rozumová složka je elektrická a ta emocionální, pocitová je magnetická. Takže tím, že tyto disky přímo ovlivňují magnetickou
složku naší osobnosti a uvádějí tak do harmonie magnetickou složku s elektrickou složkou, tak víceméně, nechci říkat slovíčko vědomí, ale úroveň vibrací našeho existenčního bytí je povznesena výše a ta energie tamto tu duchovní vibraci ukotvuje. Schválně znovu opakuju, neříkám slovo vědomí. Já jsem totiž přesvědčený, že slovo vědomí je trošku špatný termín pro tuto záležitost. Nazvíme to na uvědomění. Tak. To znamená, že ty disky podporují duchovní úroveň člověka vysokými vibracemi a harmonizací těchto dvou složek, které má každý z nás. A na té fyzické rovině se to promítá tak, že magnetické vlny působí a mají vliv na prokrvení tkání, že se rozšiřují cévy, a i jemných vlásečnic, které jsou v mozku. A mozek je řídící centrum. Takže mozek se začne lépe prokrvovat a nechci říkat, že to člověkovi lépe myslí, ale i tak se to dá říct. Takže spát s diskem na hlavě. No, musím říct, že tento nápad... A s růžovým na obliči. S bílým podpeřinou. Ano. Je pravda, že lidé to zkouší různé věci, baví je s tím experimentovat. Mnoho lidí má zelený disk. To je taková klasika, protože lidi uvažují chránit si domov. Já to naprosto chápu a je to určitě správný krok, jak začít. Všem někdo, kdo pak viděl, že funguje zelený disk, tak chtěl do auta, koupil si žlutý. Zkoušeli si dát žlutý pod hlavu a volali mi a říkají, pane úředníku, ale to už je silný pod hlavu, ten žlutý. A já říkám, ano je, tak je do auta. Jo? Takže, no proč? Protože ten žlutý disk je schopen generovat energii o určitý intenzitě i za jízdy ve vyšších rychlostech. Nevím, jestli je tomu i v současnosti, ale kdysi samozřejmě v zahraničí, když jsem měl na dálnici rychlosti vyšší než 160 km, tak můj mobil nebyl schopný přijmout nebo dohnat signál. Ono má to svůj důvod, proč to zmiňuji. Říká se, že tato rychlost je klíčová pro negativní energie, protože když se ta rychlost překročí, tak oni nejsou schopní udržet se v astrální matrici. Takže když člověk jezdil rychleji, nejenom, že teda se zbavil negativních energií, ale i teda přišel o signál. A pak o řidičák. A pak o, když to dělal v České republice, tak pravděpodobně o řidičský průkaz. Proto jsme museli ten zelený disk, dá se říct, vylepšit pro automobil a vzniknul ten žlutý, který tyto rychlosti obstojně zvládne. A třeba vytvoří i ochranu před policiem potom. No, kéž by, ale pokutu jsem dostal. Ne teda za rychlost, ale za parkování. No tak to. Štěpáne, určitě máš hodně zpětných vazeb. Ne. Ale mě by zajímalo, jestli ještě někdo pije s tím modrým diskem vodu, protože mě totiž během toho došlo, že jak jsi říkal, že podporuje imunitu, že možná se to dávám do toho čbánu proto, aby mě to prostě nabilo a podpořilo imunitu. Nebo máš podobný zpětný vazby? Teď si připadám provinile, že takhle velký disk dávám do tak malého čbánu.
Tak je pravda, že magnetické pole svým působením zvyšuje prostupnost buněčných membrán, čímž vlastně posiluje imunitní systém. Ale mezi velmi zajímavou zpětnou vazbu bych zařadil jednoho našeho zahraničního, ani ne tak klienta, protože on to byl člověk na testování. Byl to profesionální sportovec. Testování dopadlo docela dobře, neboť se stal mistrem světa v badmintonu. Takže právě na základě toho, že to působení těch magnetických vln má na svědomí, že se rozšiřují cévy. Když se rozšiřují cévy, tak se lépe prokrvují tkáně, zásobí se lépe kyslíkem a urychluje se látková výměna. Takže toto jsou všechno takové ty věci na té fyzické úrovni, které zapříčinují to, že se vlastně zkvalitňuje proces biosyntézy organismu a zvyšuje se bioenergetika člověka. A ta bioenergetika se pak projevuje, že člověk, který chodil 5 let běhat tu samou trasu, i po pár koupelích běhá mnohem rychleji. Já na sebe prozradím, já si ho taky beru do baťušku, když jsem na kole. Když jedu na kolo, beru si ho sebou. Tak já zatím... Dělá mi moc dobře. Moc děkuju. Já zatím vozím v autě, ale musím říct, že i v tom autě je příjemněji. Skutečně je a zdali to má vliv i na okolní prostředí, je to možný. Je to možný, že to harmonizuje i řidiče na cestách. A tím pak ta celá cesta, ať už k sobě nebo někam na návštěvu, probíhá v klidnějším tempu a v příjemnější atmosféře každopádně. Mluvil si o léčitelích, mě tak napadlo, určitě se dá využít i při léčení, nebo aspoň, aby byl v prostoru, poblíž pacienta, klienta. Ano, je pravda, že různí léčitelé si dělají vlastní výzkumy těchto disků, těchto energií. Někdo například měřil hodnotu disků na takzvané Bovisovy stupnici vibračních hodnot. Byly naměřeny prý hodnoty, které žádný jiný předmět ještě neměl, dle jejich dosavadního zkoumání. Musím říct, že na základě této informace jsem si na internetu našel tuto stupnici a rád bych to teda divákům přiblížil. Zjistil jsem k mému vlastnímu překvapení, jak je zdravý kokos například, nebo muškátový květ. A doufám si říci, že tam je ta spojitost, proč výrobci používají kokos do matrací jako antiparazitální, protože on má takové vysoké vibrace, že vlastně odráží ty parazity. Stejně jako teda disky naše nebo cokoliv jiného, co má vysoké vibrace. Ale tím nechci říct, že by se lidé měli spoléhat na nějaký výrobek. Rád bych zmínil, že při tom duchovním růstu člověka je potřeba pracovat sám na sobě. Troufám si říct, že mohu mluvit za všechny výrobce, kteří se snaží lidem pomáhat. Asi všichni vědí, že žádný výrobek za toho klienta ten boxerský zápas, když to nazvu tímto způsobem, neodboxuje celý. Ty výrobky slouží těm lidem jako takový buď duchovní průvodce nebo energetický pomocník při skládání různých životních zkoušek, jak v materiálním světě, tak i ve světě duchovním. A není možné se spolíhat na žádný výrobek, že tu duchovní zkoušku, takzvanou maturitu, složí za nás. Ne, to se skutečně nestane.
ale to neznamená, že nemůžeme mít tu správnou nápovědu. A nemyslím to v tom smyslu někde někoho ošálit nebo podvést, ale myslím to v tom dobrém slova smyslu, že prostě ty vysoké vibrace skutečně člověkovi pomáhají volit si to nejlepší nejen pro sebe, ať už je to strava, výběr filmu, výběr automobilu, čehokoliv, ale pomáhá to i v ostatním. Protože tenhle ten život, přátelé, není o nás, ale o tom pomáhat druhým. A teď to je možná nakonec trošku paradoxní v pořadu cesty k sobě, ale ta cesta k sobě vede právě přes to poznání, že jeden z našich hlavních cílů je být tu pro druhé. To je pravda. Takže když to vlastně shrneme, jsou to úžasní ochránci, podporovatelé toho, za čím jdeme, čili našich cílů, našich vnitřních proměn, změn. Prostě ochránci a podporovatelé. Dá se tak říct? Lépe bych to neřekl. To skutečně já tyto disky, tuto technologii vidím jako takové důležité pomocníky, když se z té housenky stává motýl. Štěpáne, moc ti děkujeme. A přeji, ať jsi spokojený se vším, co děláš, a přeji ti další nové vize. Pro, jak ty říkáš, jsme tu proto, abychom druhým pomáhali. My jsme tu jenom sami pro sebe. Takže ti moc děkujeme. Já také děkuji za všechno. A rád bych poděkoval i našim dosavadním klientům za podporu a za výpomoc. Věřím, že to k něčemu bylo a ještě bude.